Dobrý deň, vítam všetkých ľudí. Takže dneska tu budu repovať Charizma versus Majky. Yeah, seru na ty blbý keci, uchopím Majka, přidem rovnou věci, přeci nechci lidi nechat v kleci, to jdem balem brko, připadám si, píči jebeti, aby řekl pravdu, mě občas taky, jako zvěřu pozil mraky, je to stejný pocit a zkus to taky, když ráno stanu, sotva otevřu svý oči, to zvěte pozřežený skočit, yeah, MC Michael. Čau, zdravím všetkých ľudí, moje meno je Michael, my si tu dneska repujeme, tak poď sem ty smrdené soky, řeknu o sobě, na nás tu nikto nemá, my ste tu veľký reperi a ty sa tu robíš, že si taký reper, more však pôjdem teba, budem teba len milimeter, jo, už som ti to říkal, že moje meno je Míchal, už som ti to říkal, že si kozy píchal a číchal a míchal, to ti ja teď řeknu, že pochádza z planéty Merkur, tak poď sem, ja zdechnu, už som ti to říkal, že si ti supíchal, dovidenia som Míchal, čau.